Ahoj, doufám, že jste všichni měli hezky vánoční svátky. A já dneska nejsem v Praze, jsem v baráku mého strejdy a tety v Horní Krupě u Havlíčku a Brodu. No, je to na Vysočině, tak jako nejsem teďka u sebe doma, tak ani dnešní recept nebude můj. Připravovali to moje teta a mamka, ale samozřejmě jako není to ani jejich nějaký výmysl, je to typický český recept, kachna se zelím. A bylo to moc dobré, udělala jsem z toho fotoreportáž a popis bude samozřejmě, popis toho receptu bude v popisku k tomuto videu. Tak sledujte, lajkujte, přihlaste se k odběru na YouTube a doufám, že vám bude chutnat. Ahoj! The rhythm takes